Takže čau, vítám vás po dlouhé době u videa. Dneska si zahrajeme Minecraft a postavíme si domeček a pokud dáte 10 lajků, tak natočím Roblox s Mortym, takže Mortyplayko. A třeba bychom si zahráli Roblox, FNAFko, třeba Co-op 6, nebo Forgotten Memories. A ještě by mohlo být třeba z VR to FNAFko, anebo nějaká jinčí hra. Záleží, co budete chtít. Pokud to budete chtít FNAFko, napište FNAF Roblox, FNAF VR, nebo třeba další díl Minecraft. A určitě, pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like a odběr. Teďka si tady natěžíme dřevo. Tak, dotěžíme, začneme si stavit asi baráček. Protože už by bylo asi na čase. Tak to bude asi fakt na čase už. Tady si vykraftíme plenky. Máme 32 dřeva, uděláme jeden crafting, 8 styků. A půjdeme si postavit baráček asi někde, kde to bude malý. A aby to bylo malý, aby jsme neplýtvali tak materiálem. No tak jdeme, protěžíme listí. A půjdeme sem. Jo, tady by to mohlo být asi. Jo, tady bych to postavil, protože by to mohlo být dobrý. Tak. Tady takhle, ne. Tak to uděláme takhle, ale to bude, mám pocit, že hodně malý. To bude malý, no. Tak, vytěžím. Dáme to tam na zadní stranu. Vezmeme to. Tak, vytěžíme tady ty dvě dřeva. A položíme je tady. Uděláme tady takhle ještě tohle. Máme už 8 dřeva, což je málo, potom asi budeme dotěžit. A tak. Takže tady vytěžíme to dřevo, nebo listí, ne, teďka uděláme podlahu, protože to bychom ještě museli udělat jeden blok nahoru a to bychom spotřebovali hodně materiálu. Takže si to uděláme tak, jako když to řeknu v zemi. Trošku zakopáme. Tak, jo, tohle už je dobrá výška. Takhle uděláme střechu a jdeme natěžit asi dřevo. Ne, no jako chtělo by to, ale radši teďka tady dáme, kdyby byla náhodou noc za chvíli, tak takhle to uděláme z hlíny. Tak. A já i spodek uděláme z hlíny, protože dodržíme ten, že jo. Prostě dodržíme tady ten spodek. Teďka tady vytěžíme dřevo. Tak. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like a odběr, prosím. A jsme za 2000 odběratelů bude speciální série z Minecraftu a hardcore.
hardcore to bude určitě taky. A doufám, že to zvládneme. Pokud na to zapomenu do té doby, tak napište do komentáře hardcore. Děláme tak střechu, tady děláme dřevo. Tak, vypadá to celkem na nic, jak chatrč. Máme tady ještě výšo bar. Já jsem blbej. Tak. Ježím a dám to tam na to místo, ale já jsem nechtěl dát tam hlínu. Já jsem taky blbej. Když těžíme dřevo, ať se řekne, že jsem porušil Minecraft pravidlo. Dívám se na tebe, Morty. A už máme 16, budeme mít 16 opracovaného dřeva, což bude znamenat, že nejspíš dostavíme barák. Tak. Uděláme tady takovou stěnu. Postavíme to. Tak. Tady vytěžíme hlínu. A asi uděláme dveře. Tak ne, uděláme okno. Tak. Vytěžíme tady. Hezky, máme to. Ještě tady vytěžíme hlínu, aby jsme měli hezký výhled ven. V příštím videu bychom mohli jít pro písek, aby jsme měli sklo a taky si udělat doly na kámen a všelijaké rudy. Tak. Teďka jdeme natěžit dřevo na dveře. Tak, raz. 2, už máme dveře. Ještě těžíme tam ten spodek. Tak, neřešte to, že jsem to vytěžil. Určitě na to nezapomenu. GG. Tak už máme dřevo. Vezmeme si dveře. Tak, jo. Takže, jo. Pokud se vám video líbilo, pokud ano, dejte like a odběr. A zvoneček, jak vám další video. A mějte se. Čau.